Takže čuste frajeři a vítejte zpátky u Unturned. Tentokrát tady máme hru s odběrateli. Hraju s váma, včera jsem s váma hrál taky. Dneska pokračujeme a stavíme mi základnu. Je to pro mě takový překvapení. Včera se bohužel záznam tak trochu poškodil, takže jsem to nemohl natočit. Každopádně dneska vám to všechno natočím. Já mám za úkol vlastně toulat se, dokud to oni nedostaví. Takže to pro mě bude takový překvápko. Já vám to potom ukážu. A mezi tím se tady budeme muset toulat, sbírat nějaký materiály, pojď sem, zombíku. Ta košile je hnusná, říkám ti to pořád, no tak, lehněte si, klidu. Takže my jdeme zatím prohledávat, nějaký batůžek, nepotřebujem. Juice, ten se vždycky hodí, zrovna máme žízeň. A z toho, co jsem zatím viděl, tak budete překvapený, to vypadá naprosto úžasně. A pokud chcete dostat šanci hrát se mnou taky, je to úplně náhodně, takže si nemůžete říct, jako, že nemáte žádnou šanci, máte šanci. A pokud se mnou chcete hrát, tak jděte do popisku videa, tam je můj Facebook, dejte, to se mi líbí. A vlastně já tam vždycky píšu, když jdu s váma hrát, takže prostě to tam napíšu, bude to tam a zjistíte, že se mnou můžete hrát. Prostě napíšu tam třeba den předem, v tuhle dobu se bude hrát a pak hrajem. Takže v pohodě, už je to druhá hra s váma a jde o to, že vlastně mý odběratelé mi staví základnu. Takže úplně super a těším se, jak to bude vypadat. A jdem prohledat. Jdem prohledat golfové hřiště. Tamhle maják. Jak já se strašně těším. Z toho, co jsem viděl, tak ta základna je úplně hustá. Co je tady za ruksak? Travel pack, ten nepotřebuju. Ten je menší, ten nepotřebujeme. Pane zombíku, říkáte, že chcete být přejetej? Jo. Má. Další batoh. Je to všude batohy. Tak to je super. Jsem strašně zvědavý, co jste pro mě postavili. Jaký překvapení to pro mě bude. Už se nemůžu dočkat. A díky vám jsme včera za jediný den zase vyrostli od dobrých 200 odběratelů za jediný den, za 24 hodin. To je úplně neskutečný. Děkuju vám všem, moc si tý pomoci a podpory cením. Každýho z vás, věřte tomu. Tímhle tempem nás za chvilku bude 5000 za pár dnů normálně. Tady nahoře nic není, bohužel. Jdeme dolů. Whee. To je dlouhý žebřík, dobrý. Takže kam máme namířeno? Teď jsme v Summerside. Peninsula, takže já bych dal... To asi není peninsula, ne? Peninsula, jsem to přečet jak penis. To se omlouvám. To byl nevhodný přeřek. A vlastně teďka s váma tady budu bloudit. 15 minut tady budeme něco nacházet, když to tak řeknu. A zhruba tak za 15 minut to střihnu. A půjdeme se podívat na tu základnu, až ji dostaví. Abych měl dost času vám ukázat, co vlastně postavili se vším všudy. Takže se máte na co těšit, podle mě to bude legendární. Mrmr, pojď sem, ty taky, dědo. Plot. Sakra, to nebylo v plánu. Takže to objedem. Wow, parada. A jdem na letiště, směr letiště. A někdo mě schání, takže odepíšu. Ano. Tak jo. Sešlo se nás tu asi 10 momentálně, což vůbec není špatný. Bohužel zatím nejdou oficiální servery, takže musíme čekat. A potom se nás sejde asi tak zhruba 100, možná 200 lidí, což je úplně úžasný. Hlavně důležitý je sledovat můj Facebook, protože když nesledujete můj Facebook, tak prostě nevíte, že se hraje s odběrateli a potom přijdete o tohle. A musím vám říct, je to fakt sranda, protože jste úžasný a prostě hrát s váma je fakt dobrý. Je to zážitek. Takže doufám, že jdu dobře na to letiště. A myslím, že jo. Takže já jenom, až tam dojedem, tak rychle odepíšu. Paráda. Ke konci vám ukážu i tým lidí, co při stavbě pomáhali. Já už jsem sám pomohl stavbou zahrady, takže máme i zahradu, kde nám roste zelenina, což je úplně super. Jedu vůbec dobře? Tamhle něco je?
Ano, určitě jedu dobře. Asi jsem neměl jet ale lesem. Počkejte, pane doktor, pane doktor. Ano, hodnej, pojďte. Víte, mě bolí hlava. Co, vás taky? Vás taky bolí hlava? Co, je to lepší? Je to lepší, vy svině. Co? Co mě koušeš? Kuchař. Kuchař. Ale Afgánče, no tak, já jsem mluvil s kuchařem, omluvte mě. Pane kuchař, já jsem po vašem jídle měl včera průjem. Jak je to možný? Jak je to možný? Tady máte. Tak jo, jdeme dál. Já jenom rychle odepíšu zase. Zatím si je nech. Tak a vlastně jdeme objevovat letiště. Vypiju si kolu. A Pepsi. Fakt je. Tak co tady máme? Výbušniny. Výborně. Pane doktore, ošetřete tohohle zraněného vojáka. Ty už nikdy nebudeš chodit. Ty mrtvá zelená mrtvolo. Uop, další rána. Poce, ty taky. Ty chceš taky jednu do hlavy, říkáš? A poce. Ty už ani chodit nemůžeš, ty jo. Tak jo, zombíci, vy se nikdy neponaučíte. Tak já si rozsvítím. Výborně, bandáže, ty by se i hodili, takže si je rovnou použijeme. A výborně. A painkillers, to se vám hodí taky na zdraví. Mám uzdraví zranění. Takže tak. O, pacem, Naruto, zase utíkáš jak ninja. Co máme v druhém stanu, jsem zvědavý strašně. Dressing, to je úžasný, to mám painkiller, super, a antibiotika, samý užitečný věci. Tentokrát mám i místo v batohu, takže je fakt co říct, protože na mý základně už byly nějaký bedny, do kterých už si můžu dát vlastně všechny věci. Všechno vám to ukážu, vážně je to zatím nejhezčí a největší věc, co jsem kdy v Antronet viděl, a je to od vás, takže všem vám děkuju. I když jste třeba zatím neměli příležitost to se mnou stavět, tak prostě vám děkuju za tu podporu, protože vaše lajky a vaše komentáře a i odběry mi strašně pomáhají. Bez vás bych byl vlastně, já jsem sice jenom člověk, co točí videa, ale bez vás bych byl prostě sám a nudnej. Když to vím, že to takhle ty videa dělám pro vás a že si je užíváte a to strašně pomáhá. Tak co máme tady? A dalekohled nepotřebuju, kafe. To taky nepotřebuju momentálně, nějaký zásobníky duct tape beru. Bohužel něco žitečného schnila brambora, ne, děkuju. Máme vůbec nějaký jídlo, máme čerstvý brambory. A výborně. Jedna zatím bude stačit. A jdem prohledat zadní hangáry. Jurinimo! Tak fajn. Zdal jsem, teď jsem při samou, jsem slyšel zombík. Ale víte co? Vezmeme je tady tou krásnou pistoli. Na tuhle pistoli jen tak něco nemá. Už mi na ní chybí jenom 20x zoom. Tak, pojďte. Tak, uzavíráme sásky. Kam ho mám trefit? Do pindíka, do srdce, anebo do hlavy. Všichni říkají do pindíka. No tak, sorry kámo. Hold, neumřeš bezbolestně. Bolelo tě to? Tak jo, tak jo. Ještě jednou do pindíka. Ještě jednou. Chudák, jsme mu ustřelili v obě dvě koule. Tak pojď. Bam. Paráda, padá jak hrušky. Pane kuchař, co jsem vám o tom jídle říkal? Tak pojďte. Jeden, druhej, třetí, čtvrtý. Dobře, beru si moje mocné kladivo spravedlnosti. Tak pojďte. Pacem. No, z tobě vypadl džus, sice plesnivý, ale vypadl. Výborně, tak co tady máme? Prozkoumáme to nejdřív tady dole. Army fetichis, tak to si vykraftíme z toho klot. Ten se vždycky hodí. Tady vzadu asi nic nemáme, nejsem si jistý. Koukám, že odběratelé furt přichází. Což je super. Takže uvidíme, jaké to bude. Já jsem si zlomil nohu. Ne, nebudu moc chodit. To je špatný. Pane zombíku, mám zlomenou nohu, nevidíte, že jsem zraněný? Dejte mi trochu prostor, prosím. Takže, co tady máme?
Co tady máme? Nic? Vážně? Tam nic nebylo. Nic užitečného, to je špatný. Tak prohledáme tady ten hangár. O, tady už by mohlo něco být. No, nic, nic. A tady něco je. Chemické světlo zelený, tak to snad vidím poprvé. Whoop. Strašně se mi líbí tady ty světla, to vypadá úplně realisticky. Fakt se mi líbí, jak to vypadá. Batoh tady máme, ruksek. A tady vzadu nic. Ale no tak, kdo je v tom chatu zprostej? Co jsem vám řekl o pravidlech? Neposloucháte, dostanete ban. Protože když se mnou chcete hrát, tak to má určitý pravidla a rozhodně nechci, abyste byli zprostý. Takže mrkneme se na jiný místo. Takže teďka jsem tady s odběrateli v autě, řídí nás pankáč. Au. A teďka srazil zombíka, výborně. A dorazili jsme asi na místo určení. Jo. Takže jdeme lootovat, jdeme krást, vykrádat, pokud to tady ještě není. Čekej, co to je? Schoolback, nechcem. Tady nic není, koukám. To je všechno vybraný. Zombíci pozabíjený. A pomalu se nám asi začíná rozednívat, což znamená, že spolu s odběrateli pomalu půjdeme na základnu. Nebude dostavěná, takže příští zase kus budovy dostavím s jinýma odběratelema. Možná se stejnýma podle toho, kdo se sejde a prostě nějak to dostavíme. Strašně se na to těším a teďka vám to pomaličku jedem ukázat. Tak a vítejte v mé nové základně, ještě sice není dokončená, dokončíme ji s váma až příště, ale musím vám to ukázat, takže nejdřív vnitřek, jdem dovnitř, tady ještě dělníci pracují na základně, tady vzadu mám krásně rozsvícené torčky, je to úplně obrovský, tady mám moje truhly, wow, tady mám hromadu materiálu, tady je můj pokoj, mám tady postel, a já nevím co. A vzadu takový krásný okýnko, odkud budu střílet zombíky. Jenom takhle vždycky. Zamířím. Bam. Strefil jsem se dokonce. Pojď ještě. A je mrtvej. Zavřem a je to strašně praktický a dobrý místo. Dokonce mi někdo dal teďka kuši, výborně. Co, je, chceš ránu? A výborně. Takže tady to by byl vnitřek. Tady mám ještě jednu místnost. Dělníka takzvanou a tady nahoře to vede na střechu a tady budou taky dvě věže ještě, tady ty se dostaví až příště a ještě vám jdu ukázat rychle zadek týhle z tý základny a musím říct, že je to úplně hustý, že se mi to strašně líbí, takže jdu vám to ukázat, tady jsem udělal takový oplocení, ale nejen tak bez důvodu, tady vzadu je zahrada, takže tady pěstujeme různý ovoce, nebo spíš jenom zeleninu a vlastně nebude vůbec žádný problém s jídlem, je to fakt ohromný a tohle všechno jste pro mě postavili vy, takže tohle se všechno postavilo během chvilky, co jsme spolu hráli teďka, je to úplně obrovský, musím vám ukázat i tu zadní stěnu, takže ještě rychle počkejte, je to úplně kolosální, když se na to mrknete, tak tohle se všechno postavili vy, já jsem vlastně postavil jenom tu zahradu, abych měl tady nějaký zdroj jídla, což je úplně úžasný. A koukejte na tuhle stěnu. To si teprve uvědomíte, jak je to strašně obrovský. Tamhle nahoře stojí nějaký sebevrazy. Se tam blátí. A já vám jdu představit tým, který to vlastně momentálně stavěl spolu se mnou, který tohle to pro mě dělal. A příště to můžete být vy, takže se rozhodně těším, s kým budu hrát příště. Uap, jdeme. Teďka, snad si nezlom kost, ne, dobrý, je to v pohodě, takže tady máme lidi, kteří mi pomohli, odběratel Snake, potom tady máme CZ Master Crossfire a tamhle vzadu je ten šmoula, který chci schodit, pojď sem, blém, Retrogun 007. A hlavní stavář téhle stavby byl SK, který je teďka bůh ví kde, asi staví někde ještě něco. Slyším někde stavění, tady je. Tak to je hlavní dělník stavby, ten má hlavní podíl, co se týče stavění a navrhování, tak jeho návrh tohle to byl. A je to super, strašně se mi to líbí, takže SK,
patří ti obrovský dík a stejně tak těmto lidem, co pro mě sbírali materiály a já si zlomil nohu, no výborně. Každopádně jdem dolů, tak. Stejně velký dík patří vám, co jste pro mě sbírali materiály, strašně moc vám děkuju a taky děkuju těm, co prostě se jenom dívají na mé videa a podporují mě lajkem, komentářem nebo odběrem a příště si zahrou třeba s váma, takže tohle z toho by pro tenhle speciál bylo asi všechno, stavili jsme spolu základnu a moc jsem si to užil, bylo to úplně parádní, takže snad se vám to bude líbit, vidíte, že je to obrovský, že je to na kopci, až to bude hotový, tak vlastně od toho uvidíme úplně celou mapu, vybrali jsme i zajímavý místo, takže to je tak asi všechno, i když je to sice kratší video, tak doufám, že se vám líbilo, stálo rozhodně za to a brzo se uvidíme, takže zatím čusté frajeři!